Příjemné dopoledne, krátce po 9:30 a na CNN Prima News začínají zprávy plus. Dřívější návrat z rodičovské dovolené nebo pozdější odchod do důchodu. To je cesta k úspoře peněz ve státním rozpočtu, kterou se chce vydat ministr financí Zbyněk Stanjura. Co by ale pomohlo státní pokladně, to by v tomto případě způsobilo lidem problémy. Tomuto návrhu čelí celkem velká kritika. Tématu se budeme dál věnovat s hosty zpráv plus. Jsou jimi místopředseda poslaneckého klubu Hnutí ANO Patrik Nacher. Dobré dopoledne. Pěkné ráno. Také ekonomický poradce předsedy vlády, pan Lukáš Rot, i vás vítám ve zprávách plus. Aleš Rot, dobrý den. Pardon. Máme nejdelší rodičovskou dovolenou v Evropě a to je určitě věc k debatě. To řekl ministr Stanjura. V Česku jsou to až 4 roky. Je to svým způsobem unikát. Pane Nachere, je to dobrý nápad uvažovat nad jejím zkrácením? Tak tady se může uvažovat nad čímkoliv. Otázka je, kdy a jakým směrem. Prostě celou dobu ta strategie státu vedla k tomu, aby právě třeba i prostřednictvím rodičovské, to znamená prostřednictvím nějakých financí, pomohla vlastně zvýšit porodnost mimochodem, protože tímhle s tím tempem Česká republika, ale nejenom Česká republika, celá západní Evropa vymírá. To znamená, že jestli se tady přemýšlelo, jakým způsobem z ekonomického hlediska pomoci lidem, tak mezi jinými to byla právě rodičovská a vlastně ta nabídka toho, že ti rodiče mohou zároveň, jakoby jeden z nich pracovat, zároveň jeden se starat o dítě a ten propad ekonomický té rodiny nebude tak fatální. Takže říkám, bavit se jako můžeme o čemkoliv. Otázka je, co je na konci, co je ta strategie. A za mě strategie by měla být, že naopak rodiny by měly být jako velmi podporovány, protože my, když se nebudou rodit děti, když to řeknu takhle, tak my můžeme úplně vyhodit oknem celou penzijní reformu a vlastně všechny penze nás, kteří tady jsme, naše generace, protože na nás nebude mít kdo vydělávat. Pane Rode, jak to vnímáte vy? Je to možná rychlá pomoc pro státní rozpočet, ale z dlouhodobého hlediska spíš problém? No, ono závisí přesně na tom, jak bylo řečeno, jak se ta pomoc bude strukturovat, protože já si dokážu představit, že se můžeme bavit o zkrácení, ale můžeme se bavit i o zpružnění. My víme, že v současnosti chybí infrastruktura pro předškolní zařízení. Na to jsme v rámci té debaty v Národní ekonomické radě vlády taky upozorňovali. No a faktem je, že pokud každý, kdo teďka tu rodičovskou pobírá, kdo je na mateřské dovolené s dětmi a navrátí se do práce, tak přináší jako čistý benefit pro státní rozpočet. A ten čistý benefit, když se budeme bavit třeba o nějaké průměrné mzdě, může být pozitivní i v případě, že tu rodičovskou dočerpá. To znamená, že všechny ty výhody, které jsou s tím spojené se sociálního systému, bude dočerpávat dál a v podstatě jenom se zpružní ta možnost toho nástupu a umožní se třeba částečně nastoupit, pak se zase vrátit. To jsou všechno věci, o kterých je nepochybně důležité se bavit. V rámci Národní ekonomické rady vlády jsme to představili jako podněty pro jednání. Určitě to není tak, že by se hned zítra všechno, co jsme diskutovali, mělo přijmout, ale je to jakýsi podnět pro vládu, aby si vybrala, jaké věci dávají smysl a dále se třeba rozpracovali. Já souhlasím s Patrikem Nacherem, že ta debata o těchto opatřeních je důležitá, je třeba jí vést opravdu komplexně. No a u některých těch návrhů vláda řekne, že tohle nesplňuje její očekávání, respektive, že to není teďka na pořadu dne a NERF to bude respektovat, protože my jsme poradní orgán, nejsme zákonodárný orgán ani orgán, který by tu regulaci mohl nějakým způsobem sám přijmout nebo ji někomu natlačit v silou. Pane Nachere, jak ji zmiňuje pan Rod, samozřejmě to má návažnost právě na školství, kapacity ve školkách. Nedostáváme se tady do situace, kdy jakýkoliv takový krok vyžaduje v podstatě reformu celého sociálního systému? No tak o tom jsme se vlastně bavili, my jsme v zásadě s kolegou ve shodě, my jssme se vlastně o tom bavili, protože jakákoliv tato změna bude mít důsledek jednak, jak jsem řekl, do toho rodinného života, do té ochoty mít děti, ale i do toho,
jakým způsobem se to projeví v tom třeba rychlejším návratu do zaměstnání, jestli třeba i budou nějaké třeba zvýhodnění pro zaměstnavatele, aby mohli vytvářet nějaké jak oni to říkají, takové ty dětské skupiny a podobně. To znamená, že no, každé takovéhle to rozhodnutí má sice, může mít jako takový ten uchopitelný efekt okamžitý nějaké úspory ve státním rozpočtu, ale může to rozkmitat celou řadu dalších věcí. To znamená, já souhlasím s tím, co říkal Aleš Rot, prostě jako námět k debatě, nějaké zpružnění. Určitě bych jako nesnižoval tu samotnou částku, protože naopak i současní politici koalice hovořili, že by se to mělo, ne všichni tedy, ale my o tom mluvíme celou dobu, že by se to mělo i zvýšit prostě ta prorodinná politika v důsledku potom té ekonomice z dlouhodobé perspektivy přináší benefity, ne že naopak odjímá. To má jinak, já to řeknu ještě jinak, nedá se na to dívat čistě jenom ekonomicky, má dát i dál, on to má spoustu dalších efektů, které kdybyste potom přepočítali do těch peněz, tak zjistíte, že to má záporný výsledek. Národe, pokud by se tady zkrátila doba rodičovské dovolené, ale zůstala stejná výše toho příspěvku nebo by se zvýšil, tak jaký by tohle mělo efekt? Předpokládám, že ten by byl spíše právě z toho dlouhodobého hlediska. No, nemusel by být z dlouhodobého hlediska, protože v zásadě efekt té sociální podpory obecně, když se budeme bavit, tak je dvojí. Za prvé je to přímý náklad pro státní rozpočet, kde se bavíme o té částce, která je přímo vyplácena tomu adresátovi sociální dávky. A za druhé je tam ten nepřímý náklad, ty oportunitní náklady. To znamená, člověk není zaměstnán, neplatí sám daně, zaměstnavatel za něj neodvádí daně. A to je taky velmi důležité. No a když se na to budeme dívat jenom tím prizmatem číslo jedna a budeme říkat fajn, tak podpora v nezaměstnanosti ročně 10 miliard, tak toho jako jednu desetinu získáme zpátky, tak to pro ten strukturální rozpočet nebude nic znamenat. Ale když se na to budeme dívat prizmatem toho, že se ten trh zpružní, lidé budou si hledat práci efektivněji, samozřejmě ti, kdo ji třeba nenajdou, tak se propadnou do těch dalších úrovní sociální podpory, tak to přinese benefity mnohem větší, než je ten původní škrt. A právě tohle by měla být ta debata i o rodičovské. Já nejsem politik, takže já tam ani státní úředník, takže já tam vidím opravdu prostor pro takové ty behaviorální, disruptivní návrhy, které ten systém zpružní, které do toho systému cukru a biče teďka budou přisypávat víc cukru a budou prostě se snažit ty lidi motivovat nějakými pozitivními podněty k tomu, aby nastoupili do práce dříve, aby si hledali usilovněji, aby neměli problém se nastěhovat, aby věděli, že se o jejich děti někdo postará, aby se za prací stěhovali. To jsou všechno věci, o kterých se tady bavíme desítky let. Zatím se nám je nepovedlo úplně moc implementovat do toho systému, který je tím pádem hodně fixní, nepružný a právě i ono zpruždění by mohlo přinést ty pozitivní fiskální dopady. A nemusíme se skutečně bavit jenom o tom, že si vezmeme kapitoly státního rozpočtu a budeme v nich jako s proměnutím tupě vyškrtávat stovky nebo jednotky miliard korun. Pane Nachere, pojďme se zastavit u komunikaci vlastně tohoto návrhu. Přece na to návrh, který vzbudil velké diskuze, způsobil i jistou nervozitu. Měl by se vůbec ministr financí pouštět do debat o zkrácení rodičovské? Neměl by tohle se svým postojem v podstatě komunikovat přímo ministr práce a sociálních věcí Marian Jurečka, respektive neměl by o tom nejprve jednat právě tito dva ministři? Protože samozřejmě už se setkáváme s tím, že ministr financí naráží právě i u svých koaličních kolegů. Tak to je komunikace této vlády, které upřímně já nerozumím, protože ona se velmi negativně vymezovala vůči komunikaci předchozí vlády kolem covidu. A teď, když se podíváte, tak to v zásadě není jediný návrh, který by byl jasně komunikován. Naposled ten zmatek kolem té dani z neočekávaných zisků, kdy z toho vznikl takový guláš, že vlastně koaliční poslanci a kluby koaliční stahovali na poslední chvíli ve třetím čtení své návrhy. Takže my jsme do poslední chvíle vlastně nevěděli, jaká je pozice vlády. To si myslím, že je ještě rekord. Takže tady v tomhle tom já jsem zaznamenal ještě návrhy, které mají zrušit podporu stavebního spoření, penzijního připojištění, valorizace důchodů, tuším. To znamená, všechny tyhle ty věci za mě jsou, abych tak řekl, výstřelem špatným směrem. Ta komunikace zrovna v těchto případech je už za mě to nejmenší, protože ten obsah mně přijde
ten obsah mně přijde špatný. Já stále čekám od této vlády, kdy bude škrtat, tak jak říkala, že ta předchozí vláda rozdávala a přijímala ty zaměstnance ve veřejné sféře, tak kdy je bude škrtat? Kde jsou ty úspory na straně státu? A ne, že já prostě budu tady ničit produkt finanční, který tady funguje, já nevím, 25 let. Lidé mu věří, učí to lidi spořit, šetřit, starat se i třeba o svoje děti do budoucna, dávat peníze bokem. A já najednou prostě řeknu ne, já teďka chci ušetřit, tak vlastně tenhle dlouhodobý koncept, tak já ho hodím přes palubu. Takhle se podle mě ty úspory nehledají. A já marně čekám, kde jsou teda ty tisíce proškrtaných míst ve státní správě, a my mezi tím vidím tedy ta rodičovskou, stavební spoření, penzijní připojištění a nižší valorizace důchodu. Takže, jak říkám, obsahově je to za mě špatně. Ta komunikace, že to komunikuje jiný ministr, to už ani nekomentuju, to mi přijde to nejmenší. Pane Rode, jak vy vnímáte vlastně sliby vlády a právě plánované škrty, jak hodnotíte jejich dosavadní efektivitu? Tak je třeba si uvědomit, že ta doba je složitá samozřejmě, a ten souběh jako energetické krize, války na Ukrajině, prezidentských voleb je pro tu vládu poměrně krutý, ale každá vláda to má těžké, byť se opozice říká něco jiného, koalice říká něco jiného, tak prostě není jednoduché vládnout. To je třeba si uvědomit jako první věc. Druhá věc, já to vnímám stále ještě skutečně jako debatu o tom, jak široce rozkročení ten stát bude. Protože máme tady jeden pohled, který prostě se nám trošku rozjel během toho covidu a který říká, stát by se měl postarat o tohle a lidé mají nárok na tohle a vy chcete tady brát, no naopak, tím lidem byste měli přidat, měli byste platit a ještě jsou tamhle potřební. Takže skutečně je to spíš o tom, jestli budeme držet tu definici těch veřejných statků, těch statků a služeb, který poskytuje stát na nějaké úrovni, anebo jestli to skutečně necháme rozjet někam jako do násobně větší participace státu na ekonomice a na té sociální oblasti a jako budeme se přibližovat takovému tomu skandinávskému modelu, ale pak samozřejmě musíme počítat s tím, že se budou muset zvýšit i daně. My jsme v rámci NERVu jako podnět, který jsme dostali od vlády, zpracovali 28 opatření na příjmové a výdajové straně. Ta opatření každé stojí samo o sobě, není to teda něco, co by se mělo přijímat en bloc. A předpokládáme, že o tom bude debata. My jsme na to v rámci NERVu připraveni ty materiály rozpracovat, dávat odpovědi na otázky, jak vládě, rezortům, opozici, novinářům, všem, koho to bude zajímat, ale samozřejmě to finální rozhodnutí bude vždycky a za každých okolností na vládě a na jejich ministrech, protože oni mají tu politickou odpovědnost. My ji nemáme, takže my si můžeme dovolit velmi často být trošku víc agresivní na obou těch stranách. Já osobně bych preferoval být velmi agresivní, zejména na té výdajové straně. V NERVu o tomhle byla debata, rozhodli jsme se, že prostě ta opatření budou na obou stranách, že budeme komunikovat, případně je rozpracujeme, možná dostaneme ještě nějaké další podněty, kterým se budeme věnovat. Takže myslím si, že ten čas, který bude vymezen mezi prezidentskou volbou v příštím roce a přijímáním státního rozpočtu na rok 2024, je skutečně jedno z posledních jako oken, kde budou moct být přijaty nějaké intenzivnější reformy, což by znamenalo konsolidaci veřejných financí, protože ta dluhová brzda se neúprosně blíží a není to tak daleko. Několik let, které jsou ještě překlenuty volbami, to znamená předvolební kampaně a potom nástup nové vlády, to je něco, co se nedá počítat jako úplně nejproduktivnější období v každém volebním cyklu. Já počítám s tím, že ty debaty o tom, jak konsolidovat veřejné finance a jak vůbec nastavit tu šíři veřejných financí a šíři státu, budou probíhat velmi intenzivně v následujících týdnech a měsících a my jsme na to připraveni. Pane Nachere, můžete reagovat? No, já už ani nevím vlastně, co jsem chtěl říct, já jenom, že je to, já s kolegou Alešem Rodem v zásadě jako souhlasím, oni jsou odborníci, poskytnou nějaké penzum nápadu, nakonec se k tomu musí postavit vláda a politici, ti mají zodpovědnost. Otázka je, jaké bylo zadání.
Jo, to já nevím, jestli to zadání už bylo v pořádku, protože třeba, jakoby říkám, šahat na produkty typu stavební spoření nebo penzijní připojištění mi přijde jako skutečně úlet, protože když bychom se na to podívali i ekonomicky, tak se u toho stavebního spoření je to o tom, že to, co vrazí do toho stát, tak se mu trojnásobně vrátí na DPH a dalších daních, protože ty stavební spořitelny potom půjčují ty peníze těm lidem, který to použijí buď na hypotéku nebo na nějakou rekonstrukci, takže ty pak zase z toho zaplatí daně, to znamená, že tam třeba tomu vůbec jako nerozumím, notabene to nejde ani retroaktivně udělat, to znamená, že byste musel nechat dojet minimálně tu šestiletou vázací dobu, takže vlastně by ty první úspory byly třeba za rok, za dva, ale jakoby po milionech, ne v miliardách, po milionech, a jakoby ta hlavní velká úspora by byla nejdřív za těch 6 let, ale říkám, to by musely být vázací doba, máme ten cílovou částku, tam by byly žaloby. To znamená, že tady se bavíme o úspoře, která by byla, kdo ví za kdy, u penzijního připojištění, tam o tom ani vůbec nebudu mluvit. To znamená, já jakoby moc jako těmhle návrhům, a nevím, jestli vzešly z nervů, nebo to byl nějaký nápad pana ministra financí. Tam je otázka skutečně toho zadání a je na politicích, a to já se sledím, kolegové, Aleš Rot je odborník, on nám dá nějaký nápad a pak ten politik má mít nějakou senzitivitu. Jo, rozumíte, my teďka tady lidem říkáme, kolik mají topit, že mají mít 3 svetry na sobě, jak mají šetřit, tak je pak je o té senzitivitě, kdy zároveň jim řekneme, tady vám tohle škrtneme, tam to škrtneme, ale zároveň my jako politici budeme mít vyšší příjmy, více náměstků na ministerstvech, více úředníků na úřadu vlády, více místopředsedů v poslanecké sněmovně. Jo, takže jakoby to okolí těch politiků bobtná, ale zároveň my po těch lidech chceme šetřit. To znamená, že to má i tenhle ten rozměr, na který samozřejmě ty odborníci, kolegové, ekonomové nemusí myslet. Takže je to právě o tom vyvážení, o tom mít cit pro to rozhodnutí. Pánové, náš čas se naplnil. Já vám děkuji za vaše komentáře. Mými hosty byli Aleš Rot a Patrik Nacher. Přeji vám hezký den. Pěkný den, klidný víkend. Díky moc, pěkný den. A my už za malou chvilku budeme pokračovat dalšími aktuálními zprávami 10 hodin. Hezké dopoledne.